Tomáš Selina z Německa. Já dám těch hluků jednou, položím takovou krátkou otázku. Já vím, že Tomáš je přípravě mistrovství světa na bii v profesionální divizi, které se koná 15. června 2024 v Rakousku, Linci. Také vím, že si v historii startoval v Mexiku na mistrovství světa, Universe. V profesionální divizi startoval si taky tady v Praze na BIE, mistrovství Evropy. A startoval si tady na Rolosanovací šampionu, startoval si v Srbsku, tuším, na mistrovství Evropy VFFK. Máš teď takovou pestrou sezónu. Jaké máš další plány, kromě toho světa, který se koná příští měsíc? No, momentálně mám trochu problém s chrbtom, takže mě čeká ještě jeden zákrok chirurgický, ale doufám, že to dobré dopadne a bude moct nastupit. A potom jeseň chcem určitě vynechat, ale soustředit se na ten objem, lebo ťahám už čtvrtou sezónu a potřebujem trochu nabrat mezi tými velkými hráčmi. Tak jako hmoty je dost, samozřejmě je důležité, aby nebolely záda, aby to fungovalo všechno. Každopádně jsem rád, že jsi tady, jsem rád, že ji rozhoduješ a že jezdíš k nám, že vozíš i závodníky a co ještě musím říct, máš pěkný boty, kde jsi je koupil? Někde jsem si jich objednal, ale oni už chodí se mnou na všechny soutěže, tak nesmím jim jít. No. Já mám stejný, taky se mnou vždycky jezdí na všechny soutěže, ale já to nějak musím tady v tomhle obleku nějak nechat. No. Každopádně Tomáš Selina na Babro VF Pro, závod Já ti děkuji.